nejstarší říše světa. Část devátá. Tento cyklus není cyklem vědeckým. V líčení osudu nejstarší říší světa není možno postihnout naprosto všechny události. To je úkolem encyklopedií. Účelem tohoto, ale i dalších podobných cyklů je připomenout zapomenuté učivo ze škol a přinést nové poznatky o té, které době a říši Stejně jako o jejich panovnicích a důležitých liděch, kteří se zapsali do dějin. A z tohoto hlediska je nutné mé cykly brát a vnímat. V minulé části se vyprávěl o Řecku, o Spartě a Aténách. Ty ze všech městských států starověkého Řecka začaly postupně nabývat na významu a nakonec se staly dominantním městským státem celého Řecka. Po celých desetiletích řecko-perských válek začaly Atény prožívat vrchol svého politického a kulturního vývoje. Zásluhou své naprosto vedoucí role v boji proti Peršanům, kdy Sparta, největší konkurent Atén, si zaváhala, ale zásluhou především své naprosto dominantní námořní flotile, nakonec Atény předstihly dosud nejsilnější řecký stát Spartu. Celá oblast Egejského moře, ale i další území, ob, územní oblasti začaly dávat přednost spojenectví s nejsilnějšími Aténami před slávnoucí Spartou. To se potvrdilo v roce 478 před naším letopočtem, kdy se v celých 200 řeckých obcí Spojilo v Delfském spolku, vedeném právě Aténami. Představitelé městských států tohoto spolku pak úmluvou stvrdili, že budou přispívat do společné spolkové kasy pravidelné příspěvky určené na údržbu stávajícího a výstavbu nového loďstva. Zároveň se vyvíjela i vnitropolitická scéna samotných Atén. V roce 462 před naším letopočtem. Provedl Efialtés rozsáhlou reformu atenské ústavy, v níž byla omezena pravomoc Aeropagu. Aeropag tak to je název mohutného skalního bloku na severozápadě atenské Akropole, kde se scházel a soudil nejstarší a nejvyšší atenský soud, který pak dostal název právě podle tohoto skalního bloku. Tento aeropak zároveň sloužil jako výkonný orgán státní moci a právě tyto pravomoci mu bylo novou, byly novou ústavou odebrány a přeneseny na radu pěti a hlavně na lidové schromáždění. Ve stejném roce, tedy v roce 462 před naším letopočtem, odmítla Sparta atenskou pomoc při velikém povstání spartských heliotů, které zachvátilo celý stát. Odmítnutí Sparty bylo vedeno obavou, aby se atenská moc nerozšířila i na Peloponés, čímž by Sparta ztratila ještě více svůj vliv. Když byl jenom o rok později Efialtes zavražděn, jeho demokratizační snahy vadily především bohaté aristokracii, která stála pravděpodobně i za jeho vraždou a nastoupil na jeho místo v roce 461 před naším letopočtem Periklés. A o tomto vládci si povíme něco víc. Narodil se buď v roku 494 nebo 495 let před, před naším letopočtem, protože to nevím přesně, ale zemřel v roku 429 před naším letopočtem podle starých letop, letopisců a dějepisců Namor, který tehdy zachvátil atény v tom roce 429. Byl synem atenského vojevůdce Xantýpa, z mocného rodu Alkmeonovců. Dostal se mu skvělého vzdělání u sofisty, což je název nejmoudřejších učitelů, Damona z Oe a filozofa Anaxagora z Kazomen. Později patřili k jeho nejbližším přátelům filozof a sofista Protagoras z Abder, historik Herodotos, básník a spisovatel Sofokles a sochař Feidas. Diás. Do politiky vstoupil Perikles po smrti Aristejdově, což byl atenský státník a jeho vůdce, který byl lidem všeobecně přezdívaný spravedlivý. A právě historik Herodotos ho nazval nejlepším a nejčestnějším mužem v Aténách. Mám na mysli Aristejda. Podobně pochválně o něm píše i Platón v sokratovských dialozích. Zemřel ostrakizován za záhadných okolností během cesty po Černém moři kdy starověcí historikové nevylučují, že jeho smrt byla násilná. A právě po jeho smrti, kdy se k moci opět drala strana aristokratů, kteří chtěli uchvátit moc, ti byli vedeni Kimónem, což byl syn Militáda, a Militádas byl vítěz od maratonu. Tak právě v tuto dobu vstoupil Perikles do politiky jako odpůrce této strany nejbohatších lidí starých rodů. Nakonec dosáhl toho, že Kimon byl ostrakizován. Abychom rozuměli tomuto výrazu, tehdy to znamenalo úplně něco jiného než dnes. Tehdy to znamenalo, že takový člověk, když byl ostrakizován, tak byl vypovězen z Aten, který se stal vyhnancem. Perikles se postupně stal nejvlivnějším politikem Aten, a to až do roku 430 před naším letopočtem. Ze svého postavení byl vytlačen až při propuknutí epidemie moru. Ale podle současných vědeckých zjištění šlo nejpravděpodobněji o epidemii tyfu, břišního tyfu. Perikles byl faktickým zakladatelem demokracie, i když již před ním byli někteří vládci a tenští, kteří se o demokracii snažili, ale byl to právě Perikles, který zpřístupnil i chudým vrstvám obyvatel rozhodování nejen při soudních procesech, ale i v radě, již zmiňované bůle, a to tím, že jim za působení v těchto institucích náležela finanční odměna. Jinak by si působení v té bůle, té radě, které bylo dlouhodobé, chudí lidé prostě nemohli dovolit. Podobně se zachoval k těm, kdož museli vykonávat vojenskou službu. Prosadil totiž to, že rozšířil placení za výkon vojenské služby i v době míru a nikoliv, jak to bylo dříve, jen v době války. Perikles navázal na e Efialta a ještě více omezil pravomoci Aeropagu odnětím dozoru nad státní zprávou. V Aeropagu se totiž usídlili samí aristokrati, a rozhodovali pouze ve svůj prospěch a nikoli ve prospěch celé obce, tedy města a státu. Zároveň Aeropagu odněl právo provádění zákonů, dohlížet na veřejnou mravnost a naprosto mu odněl právo na politické procesy. V podstatě se jednalo o naprosté potlažení výsadního práva aristokratickým rodinám. Na druhou stranu prosadil právo každému občanu podávat žaloby proti úředníkům nekonajícím pro blaho obce a také proti osobám ohrožujících bezpečnost a blaho státu. Prosadil zákon, že každý úředník musel být před samotnou volbou prověřen zkouškou a za svou působnost v úřadě odpovídat i po skončení jeho volebního období. Návrhy zákonů pak podávaly zvolené osoby do takzvaného eklésia, což byl lidový sněm zákony, aby byly platné, tak u nich muselo být přítomno alespoň 6 tisíc občanů, když se vyhlašovali a odsouhlasili to v tom lidovém schromáždění. Tato lidová schromáždění se proto konala v přírodním největším amfiteátru, aby se tam všichni vešli. Kontrolovalo se i losování a volba všech správních orgánů, stejně jako orgánů vojenských a soudních, a kontrolovalo se práce, práce úředníků. Toto lidové schromáždění mělo právo v případě, že šlo o ohrožení demokracie, odhlasovat vyníkům konání ostrakismu. Když jsme si řekli, že to bylo prakticky vyloučení výjimků nejen ze všech jeho funkcí, ale vypovězení z města, tedy státu. Ostrakismus bylo v původní formě tzv. střepinové hlasování podle významu slova ostrakon, což znamenalo střep. Bylo to proto, že lidové schromáždění hlasovalo fakticky pro vyhnanství a ztrátu všech občanských práv střepinami rozbitých nádob. Při vstupu do amfiteátru dostal každý občan jeden střep. Počet byl vydávajícími úředníky pečlivě spočítán a zapsán. Po odevzdání střepů, kam se psala jména, se počet opět nahlas a veřejně spočítal a pokud bylo odevzdán Předepsaný počet střepů pro platnost vyhoštění bylo vyníkovi oznámeno, že byl ostrakizován a musel okamžitě opustit amfiteátr a do určitého počtu dní i opustit město, ale i stát. Jinak by mu hrozila okamžitá smrt. A abych nezapomněl, každý musel na střet napsat jméno toho ostrakizovaného člověka. Vypovězení a ztráta občanských práv byla na deset let. Ovšem vypovězený člověk nebyl některak krácen na svém majetku. Mohl si ve lhůtě k opuštění města najít buď prostředníka, který by mu po o něch deset let majetek zpravoval, a to s povinností žádného, žádného hospodáře, a nebo mohl celý svůj majetek prodat za tržní cenu a v cizině si za stržené peníze koupit třeba důma pozemky. Jenomže si musíme uvědomit, že demokracie, a to i v pojetí jejího autora, neboť to byl právě Perikles, kdo vládu lidu označil slovy démos a kratos, tedy v lid a vláda, a prakticky název politického uspořádání uvedl do praxe, aby se hned od samotného vzniku demokracie její ustanovení nezneužívala. Často se pak stávalo, že lidé na lidovém schromáždění byli mohutně podplaceni aristokraty, aristokraty či oligarchy a na střepy napsali jméno politika, který se ničím neprovinil za to šlapal na přesky právě těm nejbohatším aristokratům a vyžadoval od nich striktní dodržování demokratických a přijatých zásad. I takový nevinný a postivý politik musel pak na deset let a ten pryč. A to se prosím dělo okamžitě po vzniku politického uspořádání nazvaného demokracie. Občas se ale také stálo, že ostrakizovaného člověka zvláštním výnosem odsouhlaseným lidovým shromážděním povolali zpět do města. Například v době hrozícího perského vpádu roku 480 před naším letopočtem byl z vyhnánství povolán zpět osvědčený vůdce Aristeides, jehož podplacený lid ostrakizoval předtím. O tom, jak to chodilo, vypovídají zápisy tehdejších historiků. A zápis se týkal ostrakizování právě vojevůdce Aristeida, nazývaného Spravedlivý, a nebo též čestný. K přistoupil jeden atenský občan, který byl právě navržen k ostrakismu, jeden, který právě měl napsat to jméno, jeho jméno, protože byl Aristejd navržen k ostrakismu a žádal jej, aby mu na ostrakon, tedy střep, napsal jméno Aristejdés, protože on sám psát neumí. Aristejdes se ho zeptal, a víš ty, kdo je to Aristejdes? Občan odpověděl, vůbec ho neznám, nikdy jsem ho neviděl, ale je mi protivné, jak ho všude nazývají spravedlivým a taky jsem za to dostal peníze, abych napsal jeho jméno. Aristides pak již beze slova napsal své jméno na jeho ostraku. A jen pro zajímavost. První úspěšná volba s Cepinovým soudem proběhla v roce 487 před naším letopočtem a postihla hyparcha, což byl příbuzný tehdejšího vládce Pejzi Stráta. O něm jsem již hovořil. A ještě bych se měl zmínit, kde se vlastně lidové schromáždění konalo. Bylo to pravidelně každých devět dní v přírodním amfiteátru s názvem Pnyx na pahorku Nymph v Atenách. Dříve se konalo na atenské Agoře, ale neosvěšilo se to právě kvůli kontrole. Na Agoře na Agoře to prostě nešlo zajistit, tu přesnou kontrolu. Tak to byla malá odbočka od Perikla a nyní se opět vracím ke starověkému řecku jako celku. Období v 5. a 4. století před naším letopočtem, tedy počínaje Periklem, je historiky označováno jako klasické období řeckých dějin. Je to období mezi již zmiňovaným archaickým obdobím, o kterém jsem hovořil, a takzvanou dobou helénskou, která teprve přijde. Od dob renesance se právě toto období považovalo za vrchol řecké kultury, politiky i života, zatímco následující období helenské se začalo vyznačovat prolínáním orientálních kultur, a toto období bylo vnímáno jako jistý úpadek řecké civilizace. Století, o kterém nyní budu hovořit, bylo také nazývání, nazýváno stoletím Perika. Za něho dosáhly Ateny svého vrcholu demokracie, která byla následně potlačena v Peloponéské válce. Byl to konflikt, který zasáhl téměř celý řecký svět, který byl již předtím prakticky rozdělen do dvou nesměřitelných táborů. Demokratické a stále v duchu Perika setrvávající Ateny v této válce byly poraženy oligarchickou Spartou. Znamenalo to krizi a počínající úpadek řeckých městských států. O novém hegemonu v této oblasti se nerozhodlo ani mezi Spartou a Tébami u Mantineje a tak se otevřel prostor pro velký vzestup. No se tam u té bitvy u Mantineje se tam v podstatě to rozhodlo. A právě ta bitva u Mantineje dala velkým prostor v zestupu královský Makedonick, Makedonie, které pak hrálo klíčovou roli ve sjednocení a východní expanzi řeků v následujícím období. Ještě dříve, než se podrobněji podívám na Peloponeskou válku, musíme si něco říci o tom, co klasické řecké období v podstatě vytvořilo. Byl to všestnaný rozvoj kultury, jaký do té doby svět nepoznal. Ve slovesném umění se vyvinuli zcela nové žánry, a to v dramatu, to byla tragédie. Nejvýznamnější představitelé tragédie byli Aeschylus, Sofoklés, Auripides. Pak se objevily komedie. Tam byl nejvýznamnějším autorem Aristofanés. Ale začalo se překotně rozvíjet i historická próza, tedy dějepis, dějepisectví. Tam byl nejvýznamnějším námi známý a často dnou citovaný Herodotos, ale například i Tukidides, taky jsem ho již citoval, který podrobně popsal Peloponéskou válku a všechny informace, které budu vyprávět o Peloponéské válce, pocházejí právě od Tukidida. Objevilo se i naprosto nové umění, a to bylo umění řeči, rétorika. Tam byl nejvýznamnějším představitelem Demosthenes. Velký až obrovský význam přikládali řekové v tomto klasickém období filozofii. Těch významných filozofů tohoto období bylo velmi mnoho, takže budu jmenovat jen ty nejvýznamnější, kterými bez zesporu byl Platón, pak snad vůbec největší světový filozof všech dob Sokrates, a nesmím zapomenout ani na Aristotela a jeho základy logiky. V klasickém řeckém období se výrazně pozměnilo i výtvarné umění. sochařství to byl posun od dříve strnulých soch, chlapců, mužů, a dívek, ke kombinaci dokonale zvládnuté anatomie a ideálně volených proporcí postat, postav, v kontrapostu. Kontrapost je zobrazení v sochařství stojící lidské postavy smírně pokrčenou jednou nohou, což vypadá přirozeněji, nežli strnulé a napjaté končetiny vyobrazované příve. Známá je rovněž lidská architektura z tohoto období, pro kterou je typická sloupová stavba například Partenon na atenské chrámové akropoli. A nyní se dostávám ke slibované Peloponeské válce. Ta trvala dost dlouho, od roku 431 do roku 404 před naším letopočtem. Byla vedená mezi atenským námořním spolkem, vedeným Aténami, do kterého se zapojila města ležící mimo Peloponés a Peloponéským spolkem na druhé straně barikády. Jehož vedoucím státem byla Sparta. Je zajímavé, že zatímco k Aténám se připojili všechny městské státy ležící mimo Peloponés, do Spartského Peloponéského spolku se nepřipojili dva městské státy ležící právě na tomto poloostrově. Byly to stát Argos a Acháje. Přičemž byl Argos vedle Sparty nejsilnějším městským státem Peloponésu. Peloponéská válka sice byla přerušena několikými příměřími ale nakonec skončila vítězství Sparty, což znamenalo ukončení vrcholného období Aten. Válečné události přitom zasáhly bezmála celý tehdejší svět, takže moderní badatelé a historici označují tento konflikt, tedy peloponéský konflikt, jako antickou světovou válku. Tato válka, ostatně jako paradoxně každá velká válka, přinesla i něco pozitivního. A to kromě dalšího vývoje Řecka, byla inspirací pro rozvoj dějepisectví, neboť to byla první událost v dějinách lidstva, která byla odborně a historicky zdokumentována a to prostřednictvím dějin Peloponeské války řeckého historika Tukidida. Ten tuto válku podrobně popisoval od samotného počátku až do roku 411 před naším letopočtem, a zbylou část, tedy po uvedeném roce, zpracovala další velká osobnost starověkého Řecka, a tou byl Xenofon ve svém díle řecké dějiny. Podívejme se nyní na příčiny této antické světové války. Po konci persko-řeckých válek, a my již víme, že byly dvě, vznikl kvůli kolektivní obraně proti případným dalším útokům Atenský námořní spolek postupem doby se stal mocenským, ale zároveň i donocovacím nástrojem Atén a sloužil pouze k vybudování a uchování atenské hegemonie v oblasti Egejského moře. V té době byly Ateny postaveny v Aténách postaveny tzv. dlouhé zdi. Byly to veliké, mohutné obrané zdi, jež spojovaly město s jeho přístavem Pirém a učinili tak město imuním proti útokům z pevniny. Efektivní protiváhu k tomuto spolku vybudovala Sparta tím, že sjednala podobný spolek městských států na jí ovládanému zemí. si předehrou této velké války byla Peloponeská válka nazývaná současnými dějepisci, neboť označení této války jako Peloponeská pochází až z mnohem pozdější doby. Tak tehdy v letech 457 až 445 před naším letopočtem se to nazývalo spartsko atenská válka, která o hegemonii Řecka nerozhodla. Navíc, když během této války přešlo velmi významné město Megara na stranu Aten. Bezprostřední příčinou této tzv. první Peloponéské války bylo spojenectví Tép, severního souseda Aten, se Spartou. Toto spojenectví bylo prakticky namířeno proti Fókidě, která byla zase spojencem Aten. Krátce po uzavření tohoto spojenství, ale na obou stranách, vyslala Sparta vojsko do Biotie a Ateny se mu postavili na odpor. Došlo k bitvě u Tangry a Ateny byly poraženy. Jenže se nevzdali. A za dva měsíce Spartě porazili, o, oplatili porážku v bitvě o Oinofity a touto bitvou se Ateny staly naprostým hegemonem na deset let ve středním Řecku. Některým spoleckým státům se to ale za tu dobu přestalo vyplácet, a chtěli se od Aten trhnout. Biotie k ním předpatřila a Ateny byly nuceny v roce 445 před naším letopočtem uznat její autonomii. Tím prakticky skončila první Peloponéská válka patem. Mělo to ale další význam. Po tomto roce představitelé velmi mocné Megary opět změnili názor a Megara se znovu připojila ke Spartě. Došlo k jednání obou stran, Potom to přechody Megary do opačného tábora a byla podepsána mírová smlouva na 30 let mezi Spartou a Megarou. Hovořilo se v ní, že po tuto dobu bude zachován tento poměr sil, bude zachován současný spojenecký poměr a už tehdy se uvedlo, že případné spory bude řešit rozhodčí soud. V této smlouvě však nebyl úmyslně oběma stranami brán vůbec žádný ohled na dosud neutrální města, tedy políz neboť i taková neutrální města se zde nacházely. Později se ukázalo, že to byla osudová chyba. A teď se podívám na to, jaká byla v tomto mírovém období síla soupeřů. Oba tábory se lížily geograficky a od toho se odvíjely i válečné a silové schopnosti. Námořní spolek se stával z egejských ostrovů a významných přístavních měst, jejich síla spočívala logicky v námořnictvu, a Atény oplývaly největší námořní mocí v celé egejské oblasti. Vyplývalo to nejen z počtu atenských triér, což byly trojvesly se tři řady veslařů nad sebou, ale i vedení námořního spolku. Předností triér byla jejich rychlá, snadná a levná výroba a skvělá manévrovatelnost. Nevýhoda spočívala v tom, že se triéry naprosto nehodili k plavbě na otevřeném moři. Při prvním příznaku špatného počasí museli námořníci i hned najít kotviště. K jejich zachotvějí podstačoval mořský břeh. pláš, aby tam najeli. Nicméně pobřeží Ekejského moře bylo velmi skalnaté a vodná kotviště se nacházela velmi zřídka a navíc již byla osídlina. Proto byly pro Atény velmi důležité jejich přístavy a to nejen z vojenského, ale i z ekonomického hlediska. Spartská aliance se naproti tomu skládala z vnitrozemních městských států na Peloponézu a středního Řecka. Výjimkou bylo město, přístav a stát Korint, který se přidal ke Spartě. Z tohoto důvodu se hlavní vojenská síla spartského spolku skládala z hoplítů, tedy z bojujících ve falanze. Bezprostředních podmětů k válce bylo hned několik. Zřejmě v ní ale sehnal klíčovou roli právě Korint. Ten sice jako jeden z významných přístavních měst nebyl součástí atenského námořního spolku, spíše stranil Spartě, ale zároveň si zpočátku tvrdošíně hájil svou nezávislost. A nyní musím vysvětlit, proč se v podstatě velký hegemon v oblasti Ambrakijského zálivu s velkou a vyzbrojenou flotilou obrátil o pomoc na Spartu. Korint totiž už předtím válčil se svou bývalou kolonií Kerkýrou. Tato válka vypukla o dominanci v oblasti Jónského moře. Kvůli této válce vystojil Korint onu velikou flotilu, čímž ovšem ohrožoval dominanci Athén, které podporovali Kerkýru a taky se jí vydali na pomoc. Korint to ovšem považoval za porušení mírové smlouvy a obrátil se o pomoc právě na Spartu. A tak toto mocné město a stát získala Sparta. Další z příčin obnovené války byla Megara. Ta, jak již víme, se nejdříve přidala na stranu Sparty, pak přešla Aténám, aby se opět otočila a přidala se ke spartskému Peloponéskému spolku. Proto Atény začaly námořně blokovat megarské přístavy. A Megara požádala Spartu o pomoc, protože jí byl blokádou znemožňován důležitý obchod. Atenské loďstvo tam i ven nedovolilo vyplout ani jediné lodi. Mezi tehdejšími historiky je právě rozhodnutí Aten o blokaci megarských přístavů považováno za hlavní a klíčový podnět k další válce. Sparta musela přijít spojenci na pomoc, takže její válka byla prakticky vnucena. Rozhodnutí o blokádě Megary vydalo demokraticky lidové atenské schromáždění a Perikles, který byl tehdy v čele státu, jako bytostný demokrat, toto rozhodnutí respektoval, i když on sám hlasoval proti blokádě Megary právě z obav, že by to mohlo rozpoutat další válku. Tento čin však rozděloval již současníky v té době. Někteří se domnívali, například Aristofanes, že Perikles nemusel vyslyšet lidové schromáždění a dokonce tvrdil, že chtěl blokádou odpoutat pozornost od vnitřních problémů Aten. Třetím závažným sporem vedoucím k vypuknutí války se rozvinul v městě Potéjdají na poloostrově Chalkidiky. Potéjdaja sice byla členem Atenského námořního spolku, ale přesto udržovala velmi dobré vztahy se svým mateřským městem Korintem, kde ji totiž založil. Když však Atény vyzvali Potejdáju, aby vypověděla nepřátelské korintské úředníky a zbourala své přístavní opevnění, Potejdája vystoupila z aténského námořního spolku. Korinti si se podporoval, jak mohl, ale nedokázal zabránit aby Atény město neoblehly a nevypuklo dobývání města. To bylo v roce 432 před naším letopočtem. A v létě toho roku vyzývali nespokojení členové Peloponéského spolku Spartu, aby v případě Potejdáji zasáhla. Sparský král Archidámos II. ale nabádal k nalezení rozumného řešení. Jenže veškerá jednání s Aténami nepřinesla žádný výsledek. Takže byly Ateny nejprve prohlášeny za narušitele míru, a v zápěti následovalo od Sparty formální vyhlášení války. V té době již i Perikles věděl, že je válka nevyhnutelná, a přesvědčoval lidové schromáždění o nutnosti tu válku zahájit. V podstatě mu nic jiného nezbývalo. Pokud by totiž do války Ateny nešly, stejně by došlo k jejich obsazení spartskými vojsky, a proto nakonec tu válku prosadil. Dějepise z a to byl současník, to popsal přesně. Za skutečný důvod kválce Tukidides pokládal strach Sparty ze vzrůstající moci Atén a podle jeho mínění byl konflikt naprosto nevyhnutelný. Zda vina za rozpoutání váky ležela na Atenách nebo na Spartě není dodnes jasné. Vy historici se o tom dohadují. Jedno je ale jisté kvůli stupňující se nejistotě a strachu z válečných úprav, útrap, ale i agresivní mocenské politice, existovala na obou stranách veliká touha po válce. Srdce většiny Helénů bylo na staně Sparty, která vystupovala jako osvoboditel Helénů. Naopak vůči Aténám pocitovali Helénové většinou nenávist. Jedni kvůli své touze se zbavit atenské nadvlády, další ze strachu před i horším újařměním, tak taková byla situace v Řesku těsně před vypuknutím druhého kola Peloponéské války. Vlastní vláštné akci zahájili sparští spojenci tébané útokem na Plataje počátkem roku 431 před naším letopočtem. A tím vypukla další Peloponéská válka, která je označována jako válka archidámická a ta trvala v letech 431 a 421. Ve srovnání se Spartou disponovaly Atény slabším pozemním vojskem, ale mnohem silnější námořní flotilou, jak jsem říkal. Perikles proto ustanovil strategii nevystavovat se bitvě v otevřeném poli a obyvatelstvo Atiky chránit takzvanými dlouhými zdmi. To byly hradbami, vysokými hradbami obehnaná města. Dalším strategickým záměrem bylo napadat svou flotilou pobřežní města Peloponésu a blokovat námořní trasy. Tím by se Sparta pomalu vyčerpala. Dnes bychom to nazvali opotřebovávací válkou. Perikles nebyl s touto strategií první. Již v první Peloponéské válce ji použil aténský strateg Tolmides. Kromě toho, Ateny podnikly tažený proti Megaře ale to nebylo úspěšné. V roce 424 před naším letopočtem sice dobili jeden ze dvou megarských přístavů, ale na konci války o něj zase přišli. Naproti tomu Sparta si byla vědová své mohutné pozemní síly a snažila se Ateny vyprovokovat k otevřené bitvě. V létě roku 431 vpadla se silným vojskem do Atiky a vypálila celé okolí Atén. Jenomže Aténěné si byli moc dobře vědomi převahy spartských falang, a zůstávali v bezpečí za silnými a vysokými zdmi města. Vzhledem k tehdejším obléhacím možnostem, které vůbec nebyly valné, Sparta nebyla schopna silně opevněné město dobít, a proto se i Sparta uchýlila k opotřebovávací taktice. Dělala to tak, že vždy v létě přitáhli katénám, vypálili, co se dalo, a po několika týdnech zase otáhli zpátky domů. Mezitím se ukázalo, že stálé oblehání potedáje, kterou se Athénianům také nepodařilo kvůli vysokým hradbám dobít, a zároveň údržba mohutné flotily stojí mnoho peněz. Tyto náklady byly Perikluji vytýkány. A dokonce na čas přišel i úřad Stratéga, tedy vrchního veditele, a odjel na svůj statek. Jenomže všechno rozhodla příroda. V roce 430 nejdříve požádali lidové schromáždění Perikla, aby se vrátil a zároveň, když se vrátil, vypukla v Atenách epidemie, které padla za oběť čtvrtina všeho obyvatelstva. Tehdejší historikové uváděli, že se jednalo o mor, ale jak už jsem říkal, podle nejnovějších poznatků se jednalo o břišní tyfus. Této oběti padl za oběť, nebo této epidemii padl za oběť i sám Perikles. Zemřel na ten tyfus na mor, jak psal tudy Kines. Po jeho smrti se dočila a ten splnit další politici. V první řadě to byl Kleon, což byl zástupce především řemesníků, a pak Níkios, jenž hájil zájmy aristokracie a vyzýval ke smíru se Spartou. Oba se opírali především o lidové schromáždění, které se ale stále více radikalizovalo. Radikalizovalo. Nebylo divu. Velká část obyvatelů Atiky <kým> byla zavřená za pevnými zny Aten, ale jejich majetky venku ničili Spartané. Takže začaly docházet peníze, chyběly zdroje. V následujících letech se žádné z válčících stran nepodařilo dosáhnout výrazného vítězství, které by vedlo k míru. <kly> Nicméně Ateny svou flotilou zablokovali koranský, korinský záliv a tím ochromili velkou část Peloponéské flotily. V roce 427 před naším letopočtem odpadla od námořního spolku obec Mytilény na ostrově Lesbos, což mělo za následek vylodění atenského výsadku a násilím byla obec opět přinosila k poslušnosti. Temže roce se Atény pokusily o invazi na Sicílii, ale úspěšná ta invaze nebyla. V roce 425 se atenské vojsko vylodilo u Pilos a opevnilo jej. Jelikož se mis nacházel na západním pobřeží Peloponézu, je jasné, že spartské vojsko chtělo Atéňany vypudit, ale jejich obléhání bylo nakonec potlačeno. Při těchto bojích došlo ale k významné bitvě u Sfaktérie v témže roce. Tak ona nebyla nějak válná, ale jako veliká. Ale byla popsána proto, že při spartském dobývání pevnosti na misu Pilos byl proveden výsledek asi 800 hoplítů a dalších asi 2000 lehkoodinců. Při velmi dobrém manévrování atenských rodí a přesné střelbě jejich ručišníků se Sparťané nedokázali účinně bránit a museli kapitulovat. Přičemž asi 400 spartských hoplítů z významných rodin zůstalo odříznuto právě na ostroje z Faktéria byli v naprosto bezvýchodné situaci. A tak se stalo, že spartské vojsko vůbec poprvé v historii nepříce nepříteli vzdalo. A to dřív možná nebylo. Spartěné by bývali raději padli. Byla to obrovská potupa pro Spartu. Dokonce tak obrovská, že Spartští dva králové nabídli Atenám mír. Ale Kleon jej odmítl a udělal chybu. Později toho Ateny hořce litovali. Proponecká válka totiž zde mohla skončit. Mezi zajatými hoplíty, a to bylo pro Spartu to nejhorší, bylo 120 Spartiatů, tedy příslušníků nejstarších a nejváženějších spartských rodin. Byla to elita Sparty. Byli sice ušetřeni a vyměněni za významné aténské zajatce, ale ostatní hoplíty, ty méně urozené, tak Atéňané bez milosti zmasakrovali. Tak ono, při této válce vůbec docházelo k velkým krutostem. Ta u obou stran, například Spartané zmasakrovali nevinné civilisty v bytě u a na druhé straně, jak uvádí současný dějepis, tehdejší dějepisec studií Des, který celou válku podrobně popsal, tráčtí žornéři bojující na straně Atén v létě roku 413 před naším letopočtem přepadli biotskou vesnici Mikalesos a zmasakrovali všechny obyvatelé do jednoho. Dokonce, jak uvádí je dějepises, vnikli do školy, kde pobyli všechny malé chlapce, včetně jejich učitelů. Spartané také z obav o zajaté aristokraty upustili od nájezdu do Atiky. Tak popravdě řečeno, ono to jaksi nemělo velký význam. A navíc jejich námořnictvo šlo od porážky k porážce, protože Atéňané měli prostě lepší a silnější flotilu. A proto Sparta přešla na jinou taktiku. Začali oslovovat aténské spojence. V roce 427 před naším letopočtem zahájil skvělý sparský traték král Brásidás tažení do Trákie. Jelikož již v Spartě docházeli spartiačtí vojáci, tedy elitní vojáci, nasadil král do války Helioty, kterým za účast a satečnost v boji při tomto tažení slíbil svobodu. Po přitažení na sever navázal Brásidás diplomatický kontakt s dosud naprosto neutrálním makedonským králem Perdikem II. a uzavřel s ním spojenectví. S makedonskou vojenskou pomocí pak dobil atenské město Amphipolis, což byl nejdůležitější opěrný bod Atén na severním pobřeží Egejského moře. Temže roce utrpěli Atény porážku se samostatným vojskem Téb. Byla to pozemní bitva. <kly> Brásidás začal pak postupovat a velmi ohrožovat atenské pozice v Trákii, které chránily životně důležité dodávky oblí do Aten z Krymu. Ohroženy byly také dodávky dřeva, nutného pro výstavbu lodí a také dovoz zlata a stříbra, aby vůbec na válku bylo rozfinancí. Tvrdý Kleon žádal neústupnou pozici vůči Spartě, <těk> zatímco jeho politický protivník Nikias Nyní vyzýval k dohodě se Spartou i za cenu určitých ústupků. A také toho dosáhl. Bylo uzavřeno příměří, ale vydrželo jen chvilku. A boje na novo propukly. Kajon se nakonec rozhodl postavit se Brásidovi osobně v bitvě. A v roce 422 před naším letoboštěm došlo k významné bitvě u Amfipole. Nebyt velmi důležitých skutečností, které naprosto ovlínily by události, nebyla by tato bitva nějak důležitá, Ona také nebyla ani tak velká. Brásidás byl se svým vojskem ukryt za až 15 metrů vysokými hradbami obsazeného města Amphipolis. Tam se dostal jak jinak než s radou původních řeckých a spojenců, kteří mu odevřeli brány. Kleon k městu přitáhl s dvěma tisíci vojáky a hodlal město obléhat. Vzhledem k tomu, že v této době nebylo žádných účinných obléhacích strojů, a dobývání hradbami opevněných měst probíhalo pouze přistavováním žebříků, hodlal Kleon město neprodičně uzavřít a vyhladově. To byla totiž jedna jediná zbraň, kterou ty obléhatele měli. A tenští vojáci však nebyli pozorní. Když se postupně rozmistěvali kolem hrave, tak jim vpadlo spartské vojsko v čele se samotným králem neočekávaně a překvapivě do boku a zasilo do atenských řad zmatek. Došlo k bitvě. Spartané vyhráli. Ale jejich skvělý král Brázidás v bitvě padl stejně jako aténský strateg Kleon. V bitvě padlo na 600 Atéňanů, ale jen 8 Spartanů, protože takové bylo velké překvapení. Bohužel i s králem mezi těmi osmi. A to vše jen zásluhou naprostého překvapení. Je zajímavé, že na straně Atéňanů bojoval jako hoplít i pozdější, snad nejznámější a největší řecký filozof Sokrates. Smrt obou velitelů a zároveň stoupenců tvrdé linie zcela otevřela prostor k uzavření mírové dohody. Mír, o kterém si povíme jen za malou chvilku, byl z roku 421 přednášen lepotobočtem a je nazýván mír Nikijův. A ještě velmi důležitá okolnost se váže k obsazení Amfipole s vojsky. V té době totiž působil ve funkci stratéga, tedy vrchního veditele atenské posádky a města, pozdější známý historik Tur, Tur Diky, Tukidides. A protože nezabránil Brásidovi v obsazení Amfipole, byl zbaven nejen úřadu, ale byl ostrakizován, to znamená vyhnán z obce tedy nejen ze samotného města, nejbrž i z celého městského státu. Později se stal jedním z nejvýznamnějších řeckých historiků, kteří, který dopodrobna popsal Peloponeskou válku a z jeho zápisů čerpají informace i moderní historici a čerpám je i já. Nazývá se proto otázka, jak by se asi byl vyvíjel osud Tukidida kdyby se nájezdu Brásida ubránil možná by se ani nestal historikem a my bychom o Peloponeské válce věděli velmi málo. Ještě se ale musím vrátit k onomu Nikijově míru. Nebylo to s ním nijak slavné. Byl uzavřen v roce 421 před naším letopočtem a potvrzoval v podstatě status quo. Spartě měli být vydáni zajatci a my víme, že se jednalo o členy velmi významných spartských rodin, za což měla Sparta vyklidit dobité opěrné atenské body, a Atény se měly na oplátku stáhnout z Peloponézu. Směly si ovšem Atény podržet kontrolu nad jedním z megarských přístavů, jenomže většina dohodnutých ujednání nebyla nikdy splněna. A není proto divu, že velmi brzy opět vznikly rozepřá válka. Sparta i nadále okupovala Antipolis, i když ho měla opustit. A neměla ani v nejmenším úmyslu vydat město zpátky Atenám. Proč? No, právě tam se totiž nacházely bohaté zlaté a síbené doly. Na druhou stranu Ateny zase odmítali opustit dobitý Pylos. Nebyli ovšem spokojeni ani sparčí spojenci Korint a Téby. Jejich požadavky totiž vůbec nebyly v mírové smlouvě zohledněny. A tak vzniklo v Peloponéském spolku trvalé napětí. Argos což bylo velmi bohaté město nedaleka vrcholu, vrcholu Larisa na Peloponésu, měl demokratické zřízení a byl úhlavním nepřítelem Sparty. Vždyť s ní v minulosti soupeřil o nadvládu nad Peloponézem. Takže toto město chtělo vytvořit protispartskou alianci a tak se nakonec spojilo s Aténami. Tam se dostal k moci mladý a ambiciozní vojevůdce šlechtického původu Alkibiades. Který, aby se mohl proslavit, usiloval o znovu obnovení konfliktu se Spartou. Sparta o tomto nebezpečí věděla. A proto si upevnila smlouvami spojenecké svazby, svazky s Tébami a Korintem. Tato dvě města, a tudíž dva městské státy, byly také osloveny argem, ale odmítli se k němu přidat proti Spartě. Těmito užšími spojeneckými smlouvami si Sparta uvolnila ruce pro zásah proti nenáviděnému městu Argos. Měla o to výhodnější situaci, protože Ateny v té době museli řešit problémy v Trákyi. A Sparta neváhala. V roce 418, před naším letopočtem, vytahlo sparské vojsko proti Argu a vedeno králem Ágidem II. Argus v bitvě u Mantineje porazilo. Ono u té Mantineje se později bude bojovat ještě jednou. Alkybiades si v této době získal velký vliv na lidové schromáždění a podařilo se mu Ateněny nadchnout pro odvážný, ale velice nebezpečný plán. A tím byla vojenská výprava na Sicílii. Cílem této výpravy, jak tvrdil Alkibiades, Al bylo odříznout Spartu od dodávek obilí a dalších potravin a zároveň rozšířit sféru aténského vlivu. Musela se ovšem najít nějaká záměnka. A jak to bývá obvykle i do dnešních dnů, samozřejmě se našla. Na Sicílii se totiž dostala do války dvě významná města Segesta a Syrakusi. Ty byly v té době nejmocnějším státem na Sicílii tedy Syrakusi. Opatrný politik Nikias, autor mírové slouby smlouvy, opět varoval před touto výpravou jako velmi riskantní, ale Alcibiades si prosadil svou. Tento celý podnikale ale stíhali problém ještě před jeho vlastním zahájením. A také se ukázalo, jak vrtkavá je přízeň davu, včetně lidového schromáždění, co by nejvyššího demokratického orgánu v aténském státě. Neznámý vandal totiž poničil v době příprav výpravy atenské sochy boha Herma po celých Atenách, což bylo vykládáno jako útok na atenskou demokracii. V podezření, že tohleto inicioval, padlo právě na Alkybiada, i když bylo toto podezření nepodložené. Lidové schromáždění se sice usneslo, že pro nepodloženost nebude podávat žalobu, nicméně na Altibiádovi zůstával neustále stín tohoto podezření. Nicméně ten vše ustál a tak v roce 415 před naším letopočtem vyplula mohutná flotila pod vedením Alkibiáda a Lamacha na Sicílii. Lamach byl podvelitel. Celé vojsko se skládalo z celkem 134 triér a 5 tisíc hoplítů. Celkový počet účastníků této výpravy ale činil přes 32 tisíc mužů. Byla to výprava spojenecká, i když samotné Atény vypravili 100 triér a 1500 hoplítů, což byl zdaleka největší expediční zbor, jaký kdy jediná polis vystrojila. Došlo k první tvrdé bitvě proti sicilským protivníkům a atenská vojska zvítězila. Alkybiades se chystal na další boje a vypadalo to na úspěšné tažení. Ale opět zapracovali jeho nepřátelé, političtí nepřátelé v Aténách. Iniciovali a byl to především Nikias, který s výpravou zásadně nesouhlasil, soudní řízení kvůli hermovým sochám, a navíc obvinění bylo ještě rozšířeno o rouhání, tedy Alkybiadovo, proti el eleusinským mysteriím. Další naprostý nesmysl. Alkybiades Al už toho obvinování a házení kacku pod nohy měl plné zuby. Byl předvolán před atenský soud a on do Aten vůbec nejel. Vypravil se do Spartu a přešel na její stranu, tedy na stranu Sparty a to byl počátek atenské tragédie. Do čela sicilské armády byl postaven největší kritik Alkibiada, právě ten Nikias. Ten začal s armádou oblehat Syrakusi. Ovšem na rozdíl od Alkibiada nebyl dobrým vojevůdcem a obležení nebylo úplné. Na jedné straně nechal hradby naprosto nesežené. Sparta vyslala na pomoc spojenci poměrně malý oddíl, za to pod velením skvělého a zkušeného vojevůdce Gilipa, což se nakonec ukázalo jako skvělé a naprosto dostačující. Ale o tom, jak toto sicilské tažení dopadlo a jak pokračovala Peloponéská válka, ale i o dalších osudech starověkého Řecka, si opět povíme až za týden v neděli o stejném čase.